Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u našeho dalšího dílu pořadu Analýza vývoje realitního trhu v jednotlivých krajích a jejich okresech. Tentokrát se podíváme na kraj Vysočina a mými milí hosty jsou Lenka Maďaričová s Alem Reality Radičová. Dobrý den. Lenka nám vypadla. Lenka nám vypadla, tak už tady není, bude tady za chvíli. Kdo nám tady zůstal, ale jenom Radim Dalík z Reality 11 Humpolec. Dobrý den. Dobrý den. Tak, Lenka se nám, doufám, za chvilku vrátí, což by byla škoda, celou zám říkala, že něco bude muset uvařit, doufám, že nám to potom přinese aspoň. Možná na začátek, než se Lenka připojí, Ondro, nějaké základní informace. Super, děkuji, dobrý den. Takže jako vždy a jako vždy u jiných krajů a okresů se vlastně díváme na vývoj nabídky na realitním trhu, a to jak z pohledu velikosti nabídky, tak z pohledu cen, tak i na množství slev, které se na nabídkách poskytují, což nám samozřejmě indikuje nějaký stav toho trhu a to, jak vlastně je nebo není zájem o ty jednotlivé nemovitosti. Samozřejmě Petr to jako vždy doplní o hledanost a poptávanost po jednotlivých nemovitostech v krajích a okresech. Já jsem rád, že se nám podařila do přenosu vrátit Lenka. Lenka Maďaričová z LM Real, dobrý den. Ještě vás pozdravíme, protože jsme začali, v okamžiku, když jsem vás zdravil nebo představoval, tak jste nám vypadla. Prýma, už jsme tady všichni. Kraj Vysočina je relativně specifický kraj v rámci celé České republiky. Když jsme se s Ondrou na to dívali, najednou jsme zjistili, že v bytech třeba do velikosti 1 KK, 1 plus 1, tak před rokem v nabídce bylo asi 30 bytů v celém kraji této velikosti, teď už jich tam bylo asi 60. Těch větších je tam víc, ale těch malých tam víceméně žádní nebyli, neprodávali se. A to je možná moje úplně první otázka na úvod té diskuze. Jak vy vnímáte kraj Vysočina a nějaké specifika lokální, které tam máte? Možná začnu Lenkou nejdřív. No, tak my tady máme, protože jsem dělala hodně i Brno, tak samozřejmě, když to bylo v Brně ultralehký, tak Vysočina vždycky byla taková vlažnější. A je to tady takový, jednak asi říká se, že jsme tady bramboráři, takže je to tady opravdu takovej kraj, kde se úplně lidi nechtějí držet trvalé. A kde teda rádi jdou pracovat směr Brno anebo směr Praha, a na to trvalý bydlení už nám tady moc zůstávat nechtějí. A nebo sem jdou, když je to všude jinde drahý, tak jdou sem. Jo, s tím, že ty lidi jsou tady i chudší. Takže je to tady, já to tady vnímám, že reality dělám už skoro 20 let, tak jsem zažila jednu krizi, zažila jsem ten strop, teď, jak jste sám říkal, Petře, těch nabídek se začalo objevovat hodně, tak jak vždycky bylo všechno vyprodané, tak najednou se to hodně změnilo. No a uvidíme, co bude, no. Radíme, jaký je váš pohled? No tak já zase nemůžu úplně hodnotit celý kraj Vysočina, já třeba jakoby Žďársko, Třebíčko, absolutně se mě to netýká v tuhle chvíli, je to mimo můj dosah, ale já jsem z Humpolce a třeba v Humpolci to je ještě úplně jiný specifikum. My tady vlastně s kolegama tomu říkáme taková malá Praha, protože tady poměrně dost vázne jakákoliv výstavba bytová, je tady těch bytů poměrně málo a i v této době samozřejmě nějaký nárůst je drobnej, ale není to úplně nic jakoby zásadního, drastického. Naopak třeba, když to můžu porovnat s okresním městem vedle Pelhřimov nebo Havlíčkův Brod, kde to relativně šlape a funguje, tak tam těch nabídek opravdu je daleko víc. Jo? Ale já říkám, já žiju prostě tady prostě na těchto dvou okresech prakticky jenom. Jo? Takže nedokážu posoudit úplně to dál. Já možná ukážu rovnou jednu specifikum na začátek, nejsou to ani ceny, jsou to čísla o hledanosti bytů v kraji Vysočina, kde do nějakého roku 2021, do konce roku, nebo hledanost na internetu bytů na prodej a pronájem bylo víceméně stejný. Tohle číslo je relativně zajímavý z toho důvodu, že ve zbytku republiky ten rozdíl tam vždycky byl větší mezi prodejem a pronájmem. Jako v celé republice následkem
Ukrajiny a dalších věcí, ten rozdíl mezi pronájmem a prodejem stoupnul. Vysočina ale působí možná jako úplně nejmenší ten rozdíl, to znamená, tam to nestouplo tolik. To znamená, byty na prodej se poptávaly víceméně o trošku míň, na pronájem to skoro zůstávalo. A přeskočím na jinou tabulku, to jsou poptávky po bytech, kde ten pokles poptávek na prodej nebyl tak razantní jako zase ve zbytku republiky. Samozřejmě na pronájem toho vyrostlo víc, ale ten rozdíl v mezidobí není až tak veliký. Co je zajímavé oproti zbytku republiky je, že ten pokles poptávek po vlastním bydlení, a to možná souvisí s tím, co říkala Lenka, že ten kraj je malinko specifický, není tak velký. Jak vy vnímáte poptávky, nabídky z hlediska bytů ve vašem kraji na prodej a pronájem? Jak to vlastně dneska funguje na Vysočině s pronájmama jako takovýma? Protože ten kraj je opravdu v tomhle tom specifický. Kdo z vás začne? Tak dáma třeba Dobře, děkuju. Já to můžu třeba srovnat, protože třeba loňský rok, to znamená 2022, já jsem měla, co se týká obratu, bezkonkurenčně nejvyšší. A přelomilo se to vlastně loni, kdy najednou jsem zjistila, že nikdo nic nechce, že nechtějí lidi ani do nájmu, ale nechtějí ani nic kupovat. Jo. A včera jsem měla prohlídky na bytě, který je tady nově na prodeji, je to hezká lokalita, atraktivní byla vždycky, byli tam jenom investoři, nikdo jiný tam nebyl. Jo, na ten nájem je to vlastně to tež, je to opravdu vlažný tady, jo, že ty lidi nám, jak jsem říkala, oni jdou rádi na Vysočinu, na rekreaci, ale už za tou prací do těch větších měst potom. Je to tady vidět, že ve Žďáře těch lidí ubývá a výstavba teda tady taky úplně neprobíhá. Co kluci? No, tak u nás je to ještě trošičku jako zvláštnější. Tady se to samozřejmě vyčistilo vlivem nějakých vyšších úrokových sazeb u hypoték a podobně, ale tady furt prostě hromada lidí, který mají hotové peníze a chtějí investovat. Jo, samozřejmě prostě ty nájmy, je to tady takový specifický, jo. Zase se bavím, prostě teď budu dělat nějaké porovnání třeba v Humpolec, Jihlava, a prostě v Humpolci a těch nájmů tady děláme fakt hodně, tak nemáme prostě problém obsadit byt, jo, i za relativně vyšší nájemný, jo. A teď jsem třeba minulý týden pronajal byt v Jihlavě a trvalo mi to 2 měsíce, protože prostě tam bylo velký penzum zájemců, těžký mezi nima vybrat, tak a je to prostě složitější, jo. Takže je to zase podle mě daný nějakou úplně lokalitou, jo. Prostě tady Humpolec, kilometr od dálnice D1 do Prahy, 3/4 hodinky, do Brna hodinka, prostě taková pohoda, všichni to chtějí. Jsou tady velké firmy, průmyslové firmy, hodně práce, jo, takže je to takový, těžko se to srovnává, no, tohleto. Podle mě je to každých 20 kilometrů jinak. No, přesně. Takže já už tady 2 měsíce byt v nabídce na pronájem a nic. Takže dáváme to za vinu sněhu, sněhové kalamitě, špatné náladě, uvidíme, co bude dál. No. Radime, já se zeptám, vy jste tam zmiňoval ten Humpolec a že vlastně se tam vůbec jako nic nového nestaví, že to je taková malá Praha, to jsem si zapamatoval. Co je vlastně ten důvod vlastně v té vaší oblasti, proč se teďka jako nestaví, nebo developeři třeba dostavili rok, dva zpátky a od té doby tam nic nového není, nebo jaký je tam teďka ten stav teda? No, teď stav je takový vlastně, že tady v průměru přibude zhruba jeden bytový dům ročně, když to za posledních 5 let, což je podle mě málo prostě. Samozřejmě vázne tady nějakým způsobem územní plánování, je tady problém vykoupit pozemky prostě nebo vůbec jakoby sehnat. Byli tady docela boje s nějakou architektonickou komisí a podobně, protože dneska, že když někdo chce stavět bytovku, tak tam nahání nějaký výnos, prostě snaží se tam toho naspat co nejvíc, s tím byly taky problémy. Jo, teď vlastně já reálně vím zhruba o 2 projektech, které jsou tady nějakým způsobem připravený. Otázka, jestli s tím teďka vůbec někdo půjde ven v současné chvíli. Jo, protože teď se tady vlastně poslední projekt, který se tady dokončil, tak se tady prodávali byty za nějakých 85-80 tisíc za metr, jo, začínaly nabídkové ceny a to si myslím, že proto přesně říkám Humpolci malá Praha. To je prostě hodně na ten region, podle mě. My jsme dneska mimochodem měli poradu projekt těch
poroty projektu Realiťák roku. Bavili jsme se tam s kolegou Kratochvílem, který jezdí do Žďáru, do Kestle, protože to jeho firma spoluvlastní. A ten říkal, že ve finále ve Žďáru se nestavilo vůbec nic jako strašně dlouhou dobu. Ve Žďáru a okolí, že se prostě nestaví vůbec nic, že na to ty místní municipality vlastně nemají ani jak přispět, že ty lidi vlastně nemají na to peníze interně. To znamená, že za posledních x let se tam nic nepostavilo. Tím pádem je velmi složitý asi něco nového prodávat, když tam vlastně nic není a je to potřeba jenom vyměňovat, že nic nového nepřibývá. Lenko, vidíte to taky tak u vás? No, tady není úplně pravda, že by se nic nepostavilo, protože zrovna se stavěla nebo dostavuje nová část Žďáru Klafar, kde teda přibyly nové 4 bytové domy o 16 bytových jednotkách každý. A ty se předávaly letos, 2 a ty 2 předtím před 4 rokama. Ale ta výstavba je vlažná. Jo. Tady byly nachystané výstavby bytových domů, ale vím teda od toho zhotovitele stavby, že čekali na stabilizaci cen. Jo, takže teď tady... Teď už se dočkali. Takže uvidíme. Teď se tady začal stavět dva bytové domy taky v téhleté části města Klafar. Měly by to být taky třípatrový domy, ale uvidíme ty kupní ceny, no, protože tam jsou v podstatě dvojnásobný, jak se jim to bude prodávat. Jo, za tuhletu cenu, protože Žďár chudší je, ale na druhou stranu, jak jsem říkala, včera jsem měla prohlídky jenom s lidma, kteří potřebují dát z banky hotovost do nemovitosti. Já možná tam pustím rovnou ceny. Ondro, tebe poprosím o nějaký první komentář, protože se tam podíváme na trhy, na celou Vysočinu jako takovou. Jo. Tak, vidíme vlastně 3 grafy. První největší graf nám udává ceny v celém kraji dle dispozic. Je tam vlastně zajímavé to, že ty ceny v posledním kvartále víceméně stagnují, neli mírně rostou, což může být ovlivněno jedním z právě okresů. Na ty se ještě později podíváme, protože obecně v celém kraji Vysočina je relativně jako málo té nabídky. Jo, když se podíváme potom na velikost nabídky, tak nám výrazně porostla. To znamená, prakticky v roce 2021, kde byl ten největší asi boom, ten největší vyprodej vlastně bytu, tak v celém kraji na jednotlivé dispozice se prodávalo okolo 100 bytů, jo, což většinou je i málo na jedno okresní město. Takže to nám narostlo, řekněme, někde na 2,5 násobek až 3 násobek. A víceméně oproti třeba jiným krajům, tak se začalo relativně pozdě slevňovat. Ty slevy narostly v jiných krajích více a dříve, než je tomu právě v tom kraji Vysočina. A možná bych se rovnou zeptal, jestli víte, proč tomu tak je, proč vlastně u vás v tom kraji dochází k tomu zpoždění oproti třeba standardu v té republice. Já si myslím, že tady je to vždycky takový pomalejší ze všim. Jo? Už všude jinde se prodává za víc, tady než to dojde všechno, takže tady to má u nás právě vždycky to zpoždění. Jo, že to není možná ani tím, že by lidi nechtěli, ale to je právě tady to specifikum. Jo, kde je to všude jinde rychlý, tak tady to bylo vždycky pomalejší. Jo. Takže tam, když jsem byla 7 let v Brně, tak tam do 5 minut, pokud se mě někdo neozval, nebo v Praze, když se mě do 5 minut někdo neozval v době, kdy ty ceny byly, nebo ty nabídky nebyly, tak to bylo, že to bylo vždycky za dlouho, nebo oproti tady tomu té rychlosti v těch velkých městech. Mm-hmm. Já se možná doplním otázku, konkrétně se třeba zeptám na Třebíč, protože oproti jednak jiným okresům v kraji Vysočina i oproti vlastně jiným okresům obecně v republice, se tam začalo slevňovat vlastně až v posledním kvartálu. Jo, že víceméně všude jsme viděli, v celé republice jsme viděli, že někdy od poloviny loňského roku začaly
výrazně narůstat počty slevněných nemovitostí. V Třebíči tomu tak nebylo a nastalo to právě až nyní v poslední době. Vy jste, Lenko, říkala, že operujete v Třebíči, můžete nám k tomu něco říct? No hlavně Žďár, ten Třebíč víceméně okrajově, ale to bych řekla, že tam je to hodně podobný, že to je tam pomalejší, tak jako v tom Žďáře nad Sázavou, že se to právě tolik neliší. No, když se podíváme na ty grafy, teďko ten vlevo dole, tam je krásně vidět, že Třebíč měl v průběhu roku několik zlevňovaných nabídek nebo zlevňovaných nabídky, které tam byly, a v posledním kvartále najednou to vyrostlo z 10 na nějakých necelých 15%, což jakoby je relativně abnormál, že tam ten dojezd, jak to říct, byl výraznější. Když se podíváme na všechny ostatní kraje, tak vlastně ve třetím kvartále toho bylo nejvíc, pak to malinko začalo klesat, ty zlevňované nabídky, ale ten Třebíč je takovýhle zvláštní. Je to jedna z variant, my to nejsme schopní samozřejmě z těch čísel vidět, nejsme schopní vědět proč, proto se na to taky ptáme, když to tam je, budeme rádi, když samozřejmě ta varianta může být jiná. Když se podívám na kvartální změny třeba u toho Třebíče, tak dokonce v Třebíči ještě ve třetím kvartálu ceny vzrostly, tam taky asi bude nějaký možná menší, nevím, asi developerský projekt tam nebude, protože ten toho Ondra z toho dává pryč. Takže těžko říct, ty čísla jsou takové zvláštní v rámci toho. Ono to může být vlastně i tím, že tím, jak je ten kraj malý nebo chudý na to množství nabídky, tak i když se vlastně na trhu objeví v tomhle případě i relativně malé množství třeba drahších nemovitostí, kterých se lidé chcou zbavit, tak to může vůbec obecně ten průměr posunout někam jinam. To tak může být třeba i ve Žďáře, protože teď jsem vlastně po novém roce, kdy teda všechno stagnuje, tak se mně podařilo i dokonce cenu navýšit. Jo, ale tím, že jsme neměli konkurenci. No, byl to opravdu hodně originální byt, jo, takže tam jsme tu cenu navyšovali. Jo, že... Já se vás možná zeptám, mění se za poslední třeba půl rok až rok struktura té nabídky? To znamená, prodávají se třeba větší byty nebo se prodávají třeba kvalitnější byty? Jak to vnímáte? Já jenom teda ještě doplním, že jsou vyřazené byty jako ve špatném stavu těch statistik. Jo? Ty vůbec neporovnáváme a stejně jak zmínil Petr, neporovnáváme developerské projekty. Jedeme prostě tu střední třídu toho secondhandu. Tak třeba radíme u vás, jak to vnímáte? Tak u nás teďka začalo dost prodávat jakoby menší byty. Má to několik důvodů. Za prvý stalo se mi prostě několika případech, že třeba prodávali rodiny, které se rozrůstaly, potřebovali do většího a samozřejmě neměli prostě možnosti vzít si třeba hypotéku na druhý byt nebo nějakým způsobem zafinancovat. Takže jsme volili tu variantu, že jsme vlastně prodávali menší byt a z toho jsme financovali spolu s nějakým třeba úvěrem koupy většího, nebo se to dofinancovalo třeba z prodeje nějakého pozemku nebo jiného rodinného majetku a tak dále. Tak to byla taková jakoby první varianta. Ale pak samozřejmě ono je to tady hodně daný i tou vlastnickou strukturou. Jo? Za náma buď to přijdou lidi, kteří prostě potřebují prodat za nutnosti nějakého dalšího bydlení nebo zajištění prostě třeba zaplacení prostě hypotéky na dům, a nebo prostě prodávají lidi, kteří úplně prodávat nepotřebují. Jsou to lidi, kteří to mají prostě jakoby, řekněme, obchodně založený, jo? Mají těch bytů víc a spíš si s tím jakoby hrajou. A ty jsou poměrně dost vyhraněný v těch cenách. Jo? A trošičku jakoby nám to tady brzdili. Jo? Prostě tady já prostě třetinu nemovitostí, který prodám, tak jsou majitelé prostě z Prahy, který samozřejmě prostě jsou na tom ekonomicky úplně jinak a je dost těžký je překlopit vlastně na nějakou tady cenovou hladinu, která je teďka reálná. Jo. A dost jsme se s tím prali a dost se s tím pereme i teď. Lenko, vy přikyvujete? No, po dlouhý době se mi stalo, že jsem neprodala jeden byt, protože tam majitel nebyl dostatečně motivován, jenom to zkoušel a začal to prostě prodávat špatně, jo, v době, kdy se to začalo překlopovat, kdy se začaly ty ceny měnit, takže skončili jsme s nějakým bojem, s prodejem.
těch nabídek. Mně se třeba začaly tady objevovat na prodej menší nemovitosti, 2+1, proto jsem třeba mohla navýšit cenu bytu 4+1, protože jsme tu konkurenci tady prostě neměli. A začaly se objevovat byty, nebo chtějí byty prodávat v těch horších, nebo v těch méně žádaných lokalitách ve městě. Jo, možná to je dobrá otázka. Které lokality jsou dneska nejzajímavější ve vašem okrese, kde působíte? To by mě docela zajímalo, protože samozřejmě podívali bychom se s Ondrou na to, jestli tam něco nekoupit, víte, Ondro? Jasně, tak ty lepší lokality ve Žďáře, tak určitě není Žďár nad Sázavou 3. Tam, i když oni to teď hodně změnili, ale je to tady za ty roky profláklý, protože se tomu říká sídliště Stalingrad. Už někdy od 50. let a znehodnotili tu cenu, protože tam nastěhovali cigány. Jo? Oni už tady nejsou, jo? Ale ještě to dojíždí, prostě to povědomí, že tam ne. Jo? A nebo za kam jo? Takže to je investičně zajímavá oblast. Ano, přesně tak. Přesně tak. Je to levnější, ale jsou tam ty byty opravdu i architektonicky je to hezký, ta výstavba, nebo byla, dokud tam neudělali nějakou modernizaci, že štukové fasády zanikly zateplením, ale jo, hodně žádaný je ten klafár, kde jsou teda teď hezký byty. Poptávka je teda na takový ty zajímavější byty, jo, ne ty, mám říct, takový ty nevybydlený, ale v horším stavu samozřejmě a plus třeba tahleta méně zajímavá lokalita ve městě. No tak u nás to je ještě jakoby trošičku jinak. Tady samozřejmě prostě Humpole, Spelenřimov, menší města. Já prakticky neznám v těchto dvou městech ani jednu nějakou mikrolokalitu, kterou bych nemohl doporučit. Prostě řekl bych, že jsou to slušný, čistý města. Samozřejmě lidi se vyhýbají prostě místům, kde se zdržou nějaký lidi na ubytovnách a podobně, ale to je jakoby takhle asi všude. Ale teď prakticky se dost rozmohlo i to, že prodáváme byty vlastně na vesnicích, v nějakém blízkém okolí těch měst, okolo těch 10 000 obyvatel, jo? Že do těch 5-10 kilometrů je to pro ty lidi zajímavý a prostě cenově to nejde srovnat s městem. Prakticky za byt, který je dvakrát tak velký, co ten ve městě, tak stejná cena prostě, jo. Takže úplně pro ty lidi vlastně s rodinama a tak dále, tak je to teďka tlačí po vesnicích. Jako to dřív bylo s pozemkama, že prostě neměli lidi na pozemek ve městě, tak si koupili na vesnici, tak teď nás to dobíhá a začínají se točit prostě tyhle ty byty z těch menších bytovek a tak dále, no. Tady bych se jenom zeptal, to mi samozřejmě víc zní jako na Našince, kteří tam jako bydlí v podstatě v té oblasti, když to tak řeknu, ale co investoři, ty si vybírají vlastně, jaký ten typ bytu, jakou velikost, jsou taky víc vybíraví, změnila se nějak ta struktura, jak to teď vypadá u vás? Radíme. No tak ono je to tady takový dvousečný. Samozřejmě jsou tady prostě lidi bohatší, například nějaký podnikatelé místní a tak dále. Ty prostě, když je nějaký zajímavý developerský projekt, tak samozřejmě si tam ten byt koupí, protože na to ty možnosti mají. Setkal jsem se tady dokonce s majitelem jedné firmy, ten tady má koupený byt vlastně v developerském projektu, který je 15 let starý a do dneška v tom bytě nebyl. Jo? Jenom si ho prostě koupil. Jo, takže to je samozřejmě jakoby ta první varianta, jinak když to budeme brát čistě z hlediska nějakých investic, tak samozřejmě nejlíp vychází ty menší byty, nějaký ty 2KK, 2+1, to je samozřejmě jasný, tam to ty lidi kupují z toho ohledu vlastně, že cena výkon je samozřejmě nejlepší, ty byty jsou i likvidní, takže se to dá dobře prodat tady, jo. Takže to vidím. Je to jakoby dlouhodobý tahle ta poptávka po takovýchhle bytech, z pohledu těch investorů teda takhle? Když za mnou někdo přijde, že má volný peníze, tak už stejně řeknu, ať si koupí to 2KK a nekupuje si 4KK. Myslím si, že to je takhle, když sledují ty nabídky, tak je to trend, prostě, že tam ty větší byty zbývají. Jo. Takže je tady zase hromada investorů, kteří třeba nemají takové možnosti. No nedávno se to všechno prostě bralo na hypotéky nebo většina toho, takže samozřejmě prostě zase pro ně to bylo dostupnější. Jo. Rozumím. A Lenko, jak je to u vás teďka? No tak já to zrovna můžu říct včera, co jsem tam měla vlastně 3 investory na bytu, je to 2+1 a jední peníze zdědili, druzí našetřili a třetí investují, protože mají firmu, mají těch bytů víc,
takže poptávají byty v podstatě v hezkém stavu, aby tam nemuseli už vlastně s nimi něco dělat, a menší. Protože oni ty menší byty dneska, jak ty vlastně ceny nájmu šly nahoru, tak těm lidem přestane vadit být ve čtyřech, ve dvou místnostech. Jo, proto ta poptávka po těch menších bytech se hodně zvětšila. Rozumím. A to množství těch vlastně investorů třeba za poslední rok, rok a půl, za tu dobu, co se vlastně stalo, byl tam nějaký třeba propad u nich? A teďka třeba vidíte, že zase ty investoři ožívají víc, nebo je to víceméně, co se týče poptávek investorů, tak nějak konstantní u vás? Radíme, když tak zase první. Tak tady je to poměrně jednoduchý. Tady prostě to všechno skončilo válkou na Ukrajině, když to začalo v loňském roce. Tam prostě byla tlustá čára, po který se toho tady moc nedělo. A paradoxně zase teďka po novém roce si troufám říct, že ten nárůst tam je jakoby obrovský oproti roku 2022. Mm-hmm. To je úplně nesrovnatelný. Mm-hmm. Vidím, že Lenka překyvuje. Mm-hmm. Je to taky u vás? Mm-hmm. Je to stejný. Vlastně ten byt, co jsme navyšovali, tu 4+1, tam to teda chtěla paní pro rodinu do budoucna. Jo, s tím, že je zajímavá lokalita, ale ten nárůst těch investorů se výrazně zvětšil letos. Mm-hmm. Jo, kdy vlastně tou válkou, jak říkal Radim, tak se nám to taky zastavilo, že přestali chtít investovat. A teď myslím si, že nechtějí nechávat peníze na účtech ty lidi. Jo. A tlačí teďka v tuhletu chvíli nějak jako víc na ty ceny ty investoři? Jako mm-hmm. mají k tomu v uvozovkách mm-hmm. pocit, že mají ten mandát teďka? Ano, ano. Říkají si už o cenu. Mm-hmm. Radím vás. Jo, tak nabídky dostáváme furt, jakoby prakticky ten pokles tam je, no, to je asi jasný. Zase říkám, prostě jsou tam věci, které jsou furt drahý prostě na tom trhu, a já koukám do těch nabídek denně prostě, takže vím, jakoby, co je drahý a co tam už půl roku leží a co tam prostě ležet bude, jo. Takže ty, co to nepochopili, že budou muset trošičku s cenou dolů, tak si myslím, že si ještě počkaj. Ale když neprodají teď, tak zlevní, no. Dopadne to tak stejně, jako. Nebo si ten prodej rozmyslí, ale to bude zlomek těch lidí, jo, takže... Ondro, ty jsi měl nějaký připravenou otázku na nějaký specifický okres. Něco se ti tam nezdálo, mám pocit, jsme se o tom bavili. To kdybych se pamatoval. To byla ta Třebíč, nebyla? Určitě Třebíč, zajímavá, ano. Když jsme s Ondrou se bavili a měli jsme přípravu na to dnešní vysílání, tak jsme právě diskutovali a bylo tam nějak něco specifického. Ondra říkal, že se na to určitě musí zeptat. Tak jenom, aby to nezapadlo samozřejmě, jo? Byla by to škoda. Možná bych se zeptal na Havlíčku v Brod, když se dívám vlastně na ty data, tak oproti třeba jiným okresům v republice, tam spíš ta cena kontinuálně roste a řekněme v poslední době se zastavila, že prakticky tam nedošlo k nějaké korekci toho trhu jako všude jinde. Radím kýve, tak předpokládám, že má odpověď na to. No, je to poměrně jakoby zase silná lokalita, no. Je tam fakt jako hlad i celkově prostě po těch nemovitostech. Furt se tam něco obchoduje. My jakoby, co jsme tam kdy řešili, tak jsme nikdy neměli úplně problém prodat, jo. Neříkám, že tam dělám 20 věcí ročně, ale prostě prodávali jsme tam nějaký pozemky, prodávali jsme tam nějaký byty a tam prostě ta kupní síla paradoxně, já nevím, jestli to je prostě napojením zase jakoby na východní Čechy a podobně, je to takový zajímavý uzel dopravní, jo. Tam když prostě jedete v pátek ve 3 odpoledne, tak to město je prostě plný aut, tam všichni projíždí, jo. Je to zase specifikum prostě, no. Je to o tom, jak jsem mluvil před chvílí, kdyby to bylo 20 kilometrů vedle, tak to prostě podle mě takový není, no. To je vlastně zajímavé, že tam ani v tom roce 2020-2021 nedošlo k nějakému jako výraznému nárůstu oproti vlastně celé republice. Jo, asi zase by to byla otázka nějaký nabídky konkrétní, jo. Tam prostě vím, že tam nějak, zase týkali, co tam nějaký třeba developerský projekty řešej, jo, nemuselo toho tam být tolik, jo, já jsem si to teda úplně takhle neporovnával zpětně, ale říkám, je to podle mě asi otázka nějaký nabídky, jo, otázka, kolik toho tam bylo v tu chvíli. Jo, jenom tím jsem chtěl říct, že vlastně to kontinuálně roste, řekněme stabilně, jo, to znamená, no. jak všude jinde v republice se to vyhouplo extrémně nahoru, pak se to korigovalo, tak tady se to spíš pozastavilo a nutno samozřejmě podotknout, že je to relativně i oproti republikovému průměru levná lokalita. Víťo, nebo pánové, chcete se ještě nakonec něco zeptat?
Já bych ještě měl otázku, jestli můžu. Jasně, můžeš. Tak já jsem takový zvídavý. Mě by tam zajímalo, jak jste primárně v tom asi loňském roce, kdy vlastně nastal ten čas za vás, jako za profesionály, kdy jste vlastně upravili ty ceny nebo začali upravovat ceny těch nemovitostí a jak dlouho třeba trvalo, než v uvozovkách ta informace a to, že to tak bude, to doputovalo i k těm vašim klientům, pro které prodáváte. Jaké tam vlastně bylo rozmezí? Kdy jste s tím začali vy a kdy už jako se líp dalo jednat s většinou těch klientů, protože chápali, že ta karta se obrátila trochu. Radíme, jestli zase můžu od vás začít. Jo, určitě. Tak já jsem to, my jsme tady řešili takovým způsobem, že nějak jsme chtěli reagovat v průběhu léta. Samozřejmě někdo na to slyšel, někdo na to neslyšel. Relativně prostě jaro na nás bylo brzy, my jsme prakticky asi sami ani nevěděli, jak to přesně je. Jo, pak bylo takový to realitářský kliše, ale teď je léto prostě, teď se to neobchoduje, všichni jsou pryč, mají jiný starosti a tak dále. Jo, takže prostě já nevím, přelom srpen, září se to začínalo nějak intenzivně řešit. A pak už to bylo zase od člověka ke člověku, no, s někým prostě jsme se relativně domluvili, s někým ne a s někým jsme se rozloučili, no. Ale nemůžu říct, že bychom jakoby třeba 80% cen v té době překlopili prostě, jo, nebo snížili prostě nějakým způsobem plošně, to se určitě jakoby nedařilo. My zase jakoby, já jsem tady na menším regionu, tak jakoby se tady trošičku pereme s konkurencí, takže s některýma lidma to je prostě práce na delší čas, no. Tak to, ale, většina tak to je. Z nich, ale většina z nich pochopila nakonec. Jo, tak on to nakonec pochopí každý prostě, jo, protože ono se nic jiného podle mě nestane. OK. A Lenko, a jak u vás? Vy jste říkala, že tam je všechno později u vás, tak jak to bylo tam? Já jsem měla štěstí, že jsem s těma klientama mohla pracovat, že jsem jim to vysvětlila, vlastně co se děje, protože jsme to měli vždycky hezky nachystaný už na začátku. Jsem prostě je upozornila na to, že ten trh je dneska takovej nestabilní, že se může stát prostě cokoliv. A takže se nám podařilo třeba na první prohlídkový den nebo jedinou zájemkyni s prodávajícími, kteří byli nakonec tří majitelé, což je vždycky těžká dohoda, pokud tam je více jak jeden, tak s touhletou, tady s tím obchodním případem pracovat tak, že jsme se domluvili na ceně a byl to vlastně poslední a jediný zájemce, jo, o tu nemovitost. Na druhou stranu asi záleží hodně na té motivaci těch lidí, kteří z nějakého důvodu prodávají. Pokud to na motivaci nemají, pokud ještě chtěli chytit jenom tu vlnu toho stropu a ten strop se změnil, tak oni neprodali. Jo? To už jsem se o tom zmiňovala, o tom bytě, kde jsem teda prohrála, protože pán motivaci nemá. Rozumím. Jo, prostě jinak, už to pro ně prostě nebylo ekonomicky zajímavé, když zjistili, že ta cena je prostě někde jinde už. No, on to zkusil, jo, jestli se mu to ještě podaří, ale takže všechno se nám podařilo dokončit, vyjednat ty obchodní případy, ale bylo to o té komunikaci a o tom nastavení se na začátku v těch jednáních. Rozumím. Určitě souhlasím, že primárně ta komunikace je tam samozřejmě to nejdůležitější, že s každým se ve výsledku dá dohodnout, když je k tomu svolný. Já moc děkuju, předám se ještě slovo Petrovi a nepředám. Ne, předáš mi slovo, jenom se už rozloučím, protože čas nám uplynul. Já moc poděkuju Lence, děkuju moc, Lenka Maďaričová, Alem Real, děkujeme. Já taky děkuju, těšilo mě. A Radimovi Dalíkovi z Reality 11 Humpoles, díky moc, Radime. Díky moc. Pánové, Ondro, Víťo, díky moc taky za váš čas, mějte se krásně a doufám, že se brzy potkáme osobně. Mějte se hezky a naschledanou. Naschledanou. Děkuji, mějte se. Děkujeme taky. Naschledanou. Naschledanou.